Dobrý den. Míváte někdy pocit, že něco nejde? Jde spousta věcí. Stačí chtít. Jen málo věcí opravdu nejde. Třeba moje nohy. Ty už asi nepůjdou. Ale pokud máte dobrý produkt a vaši zákazníci se pohybují na internetu, tak vám garantuji, že najdeme cestu, jak je oslovit. Nevěříte? Vyzkoušejte si mě. Nebo mě? Nebo mě? Nebo mě? A věřte, že na naší práci nepoznáte, kdo jsme čím postižení. Třeba já jsem postižený tím, že si myslím, že můžeme dělat svět dobrý. Pojďte to zkusit s námi.